Takže u lidi, tady je Kogi a já vás vítám u našeho dnešního soutěžního videa, který už jsem slíbil v minulém díle našeho Single Pair Let's Play. A bude se teda jednat o soutěž o uh, jeden, jedno tričko z Minecraftu a o jeden pěnový krumpáč. Uh, je to díky tadyhle obchodu Boostermania.cz, kterým jsem se stal oficiálním partnerem, nebo prostě spolupráce, partnerství, nevím jak bych to nazval, asi tak nějak. A vlastně o co se bude hrát, bude se hrát, já tady se takhle dolů. první místo bude jakýkoliv tričku, který si tady vyberete. Už jsem ho ukázat, jaký tady jsou. Že jakýkoliv tričko tady vidíte. Jo, takže dobře se podívejte, který byste třeba chtěli, byste náhodou vyhráli. A další cena, nebo druhý místo, bude, já jako někde to, takže si tady projedeme, tady tam máte mikiny, blablabla, trička, nálepky, krumpáčky, bla bla bla, ten malý krumpáč, ne, na se nemyslel. Uh, tak a tenhle ten krumpáč, a tenhle ten krumpáč se bude hrát, takže jen tenhle krumpáč, to bude druhý místo a první místo bude jakýkoliv tričko z tadyto seznamu. Uh, co budete se muset udělat, udělat, není to žádný vytvoření mapy nebo tak, prostě bude stačit, když napíšete tohleto, a tady jenom překliknu, hop. A napíšete do komentářů, účastním se soutěže od Kogio a obchodu Boostermania. Tak, uh, a to stačí poslat do komentářů. Uh, až tam budou tyhle ty komentáře, tahle soutěž bude končit 15.8., což je za dva dny, abych, uh, protože já budu pak vypisovat nejspíš ty jména do toho, do random.org, můžu si ukázat. random.org Myslím, že to tak je. Tak stejně tady koudnete, tak buď se tady jde vypsat jména nebo se prostě zvolíte a nevím, dejme to, že tam bude třeba od jedna bude minimum a maximum by jen třeba dejme tomu 500 komentářů, když to přeženu. Tak a teď mi to vylostí číslo 294. Takže první, či, první výherce by byl 294 a druhý věrce by bylo 427, takže takhle to nějak funguje. Dá se tu někdy vložit seznam vlastně lidí, ale počkat nevím vůbec, kde to je, možná ta jedna někde. Ale nevím, jestli si mu vypisovat třeba těch, já nevím, 300 komentářů, takže když tak to udělám takhle, a pak odpočítám uh, normálně ve videu, kdo to bude a následního kontaktu. Takže to je asi tak všechno. A já si myslím, že... Uh, soutěž za 10 000 odběratelů je dostačující a teď bych rád ještě něco řekl k těm 10 000 odběratelům. Uh, moc vám strašně děkuju, prostě netušil jsem, nebo tenkrát už dřív, když jsem začal natáčet, tak jsem si myslel, že budu mít tak maximálně 500 odběratelů ale prostě netušil jsem fakt, že budu mít 10 000 odběratelů a furt ty odběry stoupají, já vám strašně moc děkuju a doufám, že tohle to bude aspoň taková dostačující odměna, sice jenom pro dva, ale to se dá dělat, ale šanci má každý a pak už záleží jenom na random.org, jak to vlastně vyjde. Takže jo, mějte se pěkně a u dalšího single parallel let's play číslo 4 z druhé série, ahoj. Takže ahoj, díky, díky, že jste dokoukali uh, soutěžní video a doufám, že se účastníte v hojném počtu. Myslím si, že není nějak složitý se té soutěži, uh, soutěže účastnit, pak už stačí mít jenom štěstí prostě a aby vyšlo zrovna vaše číslo vaším komentářem. Uh, jak už můžete vidět podle obrázku, který je nahoře, tak další, další video ode mě bude další multiplayer Let's Play a bude to tentokrát čtvrtý díl a už to řeknu dobře z druhé série, ne z druhé epizody nebo co jsem tam říkal, ale prostě z druhé série, kde si postavíme nebo zvelebíme ostrůvek, prostě zkusíme tam nějaký základy, prostě stavební a já myslím, že se vám to bude líbit, takže mějte si pěkně a ahoj.